Dneska se podíváme na to, jak by to vypadalo, kdyby dítě mohlo na 24 hodin dělat, co chce, žádný pravidla, žádná škola, nebo záleží, jo, záleží, co si vlastně dneska vybere. Budu moc rád, když tady dáte like a jdem rovnou na to. Kluci si typicky užívají svého oblíbeného youtubera, mají jeho merch dokonce, tyjo, to tomu se říká věrný fanoušci, a jdou na jeho meet and greet, chápu, jasně. Kolik máte meet and greet, kluci? V 9 ráno, jo. OK, dobrý, no tak jo, tak, hele, jasně, chápu, jo, zatím to je úplně normální odpoledne dvou kluků po škole, ale je tak zmrzlinu, jo, kámo, no, podívejte se, jo. Tady ten chudák, ne, říká, kdyby mi to máma dovolila, a ten druhý takový frajírek, ne, hele, já si tady můžu dělat, co chci, jo, to je můj rajon tady a nikdo mi nebude nic zakazovat do chvíle, než přijde máma. Takový nejlepší, jak byl úplně frajer a najednou se lekne i svojí vlastní mámy, kámo. Joey, ty jsi jako docela ostrej teda. Ne, Davidova máma to rozhodně nedovoluje, jo. A jasně, takže mu ani nemusí volat, prokoukla to. Měli moc sladkostí dneska už a zmrzla už. Frajer, ty jsi nějaký ostrej, ale na svoji mámu, ne? To jakoby nedopadne dobře. Zatím tam furt nevidím tu dominanci, že si může říkat, co chce, ale to asi přijde všechno. No jo, vyfasovali kluci banán místo zmrzliny. Klasika, jo, klasika. To je starší syn, chápu to. To je sympaťák tady to, jo. Takový typický basketbalista třeba, a? Americký fotbal, něco takového. No, dobrý, hele. A podívejte se, ten si vezme banán, jo. Takhle to má být, ne jak ten mladý, který prostě řve na svoji mámu kvůli zmrzlině. A koukám, že máma asi ani neví o tom, že bude nějaký meet and greet. Ale to si jí taky zatajili, jo. Ty parchante. Kámo, vážně se bojíš klauna, jo. Podívejte. Ten je úplně vystrašný, ale úplně. Ten v tom zeleném. Ukáž. Ale ne. Jak se můžeš lekat svojí vlastní mami? Maminka je pěkně striktní, jo. A zeleňákovi se to úplně nelíbí. Kámo, proč musíš všechno zničit? Proč musíš na tu mámu být tak zlej, jo? Teď ti nic vlastně neudělala. Kámo, máš PS5? To je v dnešní době taková rarita. A je, to není Fortnite, ne? Já ne, řekněte mi, co to je za hru, možná nějaká vymyšlená, já nevím. Kamo, ale on ji neposlouchá, ona mu řekne, ať to vypne a jde si vyčistit zuby. Ale podívejte se, on to absolutně ignoruje. Kamo, jak děláš? Tenhle ten týpek je profi, lezeč na nervy, jo? 3, 2, tak co? Co, ustoupíš nebo ne? Ty krása, bojí se, jo? It's Friday again. Přesně tak, zkazíš si zítřejší den, pokud nepůjdeš brzo spát. To je rozumný, ne? Jasně, starší, brosky starší jde, chápete, jo, na nějakou party. Ale kámo, to nemůžeš myslet vážně. Teď tobě je 7. No jasně, mu je 17 a tobě je tak 7, pro boha. Další den, ráno, maminka dělá vajíčka. Co to je? Ježmaria. Domácí pravidla a dneska máš šťastný den. Ojojoj. Žádá další pravidla na 24 hodin. Ty kráso. No není to nádherný den. To bude asi hádám nějaká sobota, protože nešel do školy. Ale, jakože, žádný pravidla pro malýho kluka. To je jenom, to jsou Vánoce. A on vůbec nechápe. Něco mi říká, že to nebude tvých nejlepších 24 hodin v životě, protože, no, hele, necháme se překvapit, jo. Jasně, podíváme se na to. Dobrý, no. Uvidíme. Dej si vajíčka. Ale já jsem to čekal, jo? No jasně, ty si dáš zmrzlinu. Jako, zmrzlinu na snídaní to bych asi nedal, jo? Můj žaludek vydrží pizzu ke snídaní, ale zmrzlinu bych asi nedal. Tak to by bude blbě, jo? Ty si odděláš 24 hodin, už za první hodinu, protože ti bude podle mě hrozně špatně. Ale okej, máma to respektuje, jo? Dodržuje pravidla. Jo, nebo nedodržuje pravidla. Ty kráso. To... Hodně cukru. No, nebo tuku hodně, no. Ty krása, to je. Podívejte. Jak... Má pravdu, no. Je 1 hodina a on zůstává v pyžamu. Ty krása, by mě zase nebavilo, já bych šel dělat, no i když. Jo, jo, jí, hraje PlayStation, typický porušení pravidel. David tady bude spát. Super, dobrá zábava. Měl by si s kamaroči najít holku. Máš to na starosti, dělej si, co chceš, říká ta máma. Máma už teď ví, že bude mít asi žaludeční problémy, ten malý borec, ale jako on si to ještě úplně neuvědomuje, jo. Takže bude tě 9 hodin večer. A je, začíná to, jo. Podívejte se. Problémy s břichem. Přikrývky mají na gauči. Ježiš, to je zlatá, jo. Je, ale dám mu tady tím určitě nějakou lekci. Večeři jste si mohli nechat udělat, ne? Nebo aspoň objednat pizzu, co? Ne? Ne?
Jako jíst jenom Cheetos a sladkosti celý den není úplně dobrý. Přestaňte nám říkat, co máme dělat. Ten kluk je fakt zlej normálně. Přesně. Kdyby mluvil David takhle s mámou, dostane okamžitýho backenda. Kraso, David je ospalej, no. David je spát, je navyklý na nějaký režim a nemůžeš ho do toho nutit, ježišmarja, když je ospalej. Ty kraso, David je úplně v KOčku, jo, ale úplně v KOčku, podívejte se na to. Nejenom, že snědl turnu zmrzliny, ale je úplně... 2 hodiny ráno, ty kraso. Teď na to nejsi zvyklý, to nedáš. Vážně se bude koukat na strašidelný filmy. Musíš z toho vytěžit co nejvíc, no. Kdo, pust tam nějakýho Pennywise. Ukaž, ne, zase Darman. Klasický zase Darman. Je. Yeah. 3.12, hele, 3.30, ve 3.30 zemřeš, nebo jak je ten film. David už je... ospal... Ježíš. Kámo, ty jsi takový amatér, jo. Wow! Dva lidi v masce, to je tak scary. No, nevím. Nepřijde mi to tak hrozný. Je. Yeah. A panáček se začíná bát, protože se koukal na scary filmy. Yeah. Ten z toho bude mít fakt trauma, jo. Tady si 24 hodin bez pravidel. Já si myslím, že... No podívejte se. Ty kráso. Oh. Moment. Nějaká hororová vsuvka. To bude docela dobrý. Ježiši. To bude máma podle mě, jo. Tam bude jeho máma. Nebo ne? Vypadá to, že možná ne. No. Zeleně, jako by se tam radši podívat, protože nechceme skončit úplně špatně. Co tam vidíš? Co tam vidíš? Kamaráde, co ti budu povídat? Neměl jsi na ty strašidelné filmy koukat? Ještě, je. Yeah. Těžce se bude jich a má těžký žaludek, no tak to je kombinace. A je, ráno. No jo, za prvý máš neuklizený pokoj. Kráso. A já. Nezabíjej mě! Kámo, zeleňáku, ty jsi to teda vyhrál. Koukal jsi na strašidelný filmy? Jo, koukal. 3.30. Ty kráso, ty budeš dneska úplně rozbité. No jo, dneska už máme se pravidla, jo. Dneska už máš takzvaný řetěz u krku. Takže já si myslím, že si budeš muset i uklidit v tom pokoji. Je, ale takovýhle krásný lívance, jo. On už ty palačinky ani nemůže vidět, protože včera se předávkoval cukrem. No jo, kámo. David spal tady na gauči, ale vypadá nějak vystrašeně. Ale ne, oni měli mít ten Darmanův meet and greet, ale oni to zaspali. No tak proč tě asi nezbudila? Přesně. Jako neměla máma důvod ho budit, proč? Měli jste si jít lehnout brzo a mohli jste se podívat na Darmana. Počkej, on to bude 24 hodin dělat znovu? Ojojoj, myslím si, že už další 24 hodin neproběhne. Ježiši. Jak se mu to snaží vnutit, ale týpek už vůbec neví, jo. Ten je úplně váj. Ten je ale úplně dodělaný. Vlastně mami, nechci dalších 20 hodin. Ty jo, že bys si to uvědomil? Podívejte se, jsem rozumnej. Ty jo, až ty si ji omluvil dokonce. To je hezký. A ona je hodí na ten meet and greet. Jasně, takže ono to nejdřív bylo v 9, pak se to posunulo na 11. Teď. Výborně, potkáte Darmana. Super. Ten Darman je dobrá celebrita. No dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zadejte teda like, napište nějaký skvělý komentář. Mějte se krásně a čau.